Dobrý den. Jsem rád, že s váma zase mohu dneska být na webináři o inventoru. Dlouho jsme neměli inventor, tak pojďme se podívat zase na nějakou novou funkci. Dneska je téma přímých úprav inventoru. Ve 2019 se tam byly nějaké novinky, tak se pojďme na to kouknout. Nebudeme se na to samozřejmě, nebudu to probírat jenom tou maličkou novinkou, která je v 19, ale vůbec jak na přímý úpravy v inventoru a v čem je to dobrý a jako jak nám to může pomoci. Ty přímé úpravy spíš uživatelé používají jakoby na úpravu v podstatě prvků, které jsou převzatý například z AutoCADu nebo SolidWorksu nebo CATy. Mohou nám tam ty přímé úpravy pomoct a jdou s tím dělat docela zajímavé věci, tak se pojďme na to podívat, jak to v našem inventoru funguje. Já tady mám prázdnou součást, kde si naimportuju nějakou, řekněme, nějaký prvek právě jakoby z třetí strany. Nebude to nativní prvek z inventoru. Tohle je taková kombinace teda, řekněme, jako plantu a inventoru, ale nakonec převzatý do prvku SAT. Tak pojďme se na to podívat, já tady naimportuju takový uloženíčko. A máme tady nějaký prvek, který vlastně, když já tady vyberu tělesa, tak vidíme, že to je jedno těleso, tady to má třeba pojmenovaný base 2. A s tím jedním tělesem já potřebuji nějakým způsobem dát do výroby, potřebuji to upravit tak, aby jsem to mohl vyrábět. Vím, že třeba s něčím nejsem nespokojený, tak na to jsou dobrý právě ty přímé úpravy. Jdeme na to. Přímé úpravy můžete hledat normálně v 3D, v záložce 3D model a vlastně upravit. Máme tady takovou kouzelnou ikonu přímé úpravy. Tak, pojďme se podívat, co ty přímé úpravy nabízejí. Pokud je rozkliknete, tak se vám otevřou takovýhle ikonky, kde můžete měnit některé věci na tom 3D modelu. Můžete posouvat, měnit velikost, měnit měřítko, otáčet a nebo odstranit. Je tady možnost ještě vybírat plochy nebo tělesa, většinou ty tělesa, pokud máme nějaký těleso právě z třetí strany, tak to je úplně zbytečný a nemůžeme nic s tím dělat, jedině, že by to bylo složený z několika těles, takže my tady budeme mít nativně nastavený plochy. Jinak můžeme tělesa, jo, potom když třeba děláme, říkám, i nějaký prvek z inventoru, tak tam to máme rozdělení třeba na tělesa a můžeme hejba posouvat velikost měřítka právě přes ty tělesa, myslím, že jsme tady plochy. Jedna věc je, pojďme hned na ty první, což je posun. U nás by se třeba tady zrovna hodil posun, víme, že ty díry jsou třeba moc blízko, nebo nechceme ty díry takto, tak můžeme potom naše díry právě posouvat. Jo. Takže já si tady třeba, že to posuneme o 10, minus 10, pokud bych chtěl na druhou stranu. Jo, můžu potom dále zase pracovat, zase tady minus 10. Můžeme se, tady vždycky se objeví takový kříž, kde vlastně nám ukazuje, do jakých směrů můžeme posouvat. Zajímavý na tom je, že tady nám se ty přímé úpravy rozkliknou. Pokud v těch přímých úpravách uděláme víc těch úprav, tak se to takhle objeví. Jo, pokud bychom udělali jednu a ten příkaz znovu zadali, tak by se nám to objevilo zase v jiný přímý úpravě. No, pokud já tady dám teď křížek, s tím jsem skončil tu přímou úpravu. A teď se zase rozhodnu,
podstatě zase udělá další. Zase podíváme se na ten posun. Je možný takhle třeba vybrat dva prvky. A udělat třeba nahoru opět 5 metrů. Tak, tady vidíme, že potom se nám v tom našem stromě to všechno dá. Jo? Tady, kdybychom potom smazali tu přímou proud, tak se nám smaže všechen ten pohyb, všech těch 4 děr. Jo, když to tady by se jenom smazalo to, co prostě máme v té přímé úpravě. Vidíme, že i potom nelze to rozkliknout dál a nevidíme vlastně, co jsme všechno v tom udělali. Tak, tady je jedna ještě zajímavá věc, kterou vysvětlím. Pokud dáváme ty přímé úpravy a později to ještě uvidíme, kde se to víc hodí a dáme třeba právě posun, je třeba tady dám díru jednu a druhou. Můžeme potom ještě vyhledat tady ten bod. Pokud chceme změnit trošku jinde, tak můžeme dát vyhledat. A můžeme ten bod jakoby trošku někam jinam přemístit. Jo, kamkoliv. Jo, vidíme, že teď to posouváme prostě tady nahoře. Takže to se nám může hodit. No, pojďme jako na další věc. Takže to je důležité tady přesto vyhledat, můžeme vyhledat ten bod. Tady na velikost, změna velikosti. Jsou tady zase třeba můžeme průměr, poloměr, odsazení. Je to v podstatě na nás, co si dáme, klidně můžeme odsazení i tady v díře. No, protože vidíme, stejně můžeme zvětšit, třeba zvětšit o 3 mm, teda zmenšit nástup na zmenšení. Jo, nebo můžeme i průměr. Zkusme poloměr. Poloměr máme teď 4, takže my zadáme 10. A máme zvětšený. Takže jsme vlastně udělali takové dvě přímé úpravy. Jo, je to dobrý, můžeme si takhle pěkně hrát 7, 10. No, takže tohle to je vlastně ikona té velikosti. Ještě zavřu. Tady potom vidíte, odstraním přímou. Můžu, dokonce můžu tady upravit prvek a tak se vlastně vrátit k té přímý úpravy, kterou takhle můžu odstranit. Jo, a tím jsem odstranil vlastně to, co jsem tam předtím definoval, takže můžu i ty definice upravovat, který jsem právě provedl. Tak, co je zajímavé, jako podívejme se, jak vlastně všechno jde upravit na tom prvku, je to až jakoby zajímavý přes ty přímé úpravy. Například tady dáme teď odstranit hnězdítko, otočit. Já si k někomu jasný potom ukážu otočit, pokud jsem chtěl, ale zajímavý je třeba ještě i to odstranit. Tady vidíme, že třeba nám by se tady nelíbily tyhle ty věci, nepotřebujeme je tam. Tak můžeme takhle pěkně. Odstranit díry, který tam někdo udělal, já jsem udělal dokonce konstrukční chybou, protože tady jsem měl nějaký, jsem si udělal díry. Jo, ty díry třeba můžete udělat v inventoru. Tak, tady jsem to špatně obklikal, se můžeme se to takhle vybrat zpět shiftem. Ještě tady máme jednu. Tak, to má nějaká chyba přidělání těch dír, která se třeba kolegovi stala, když to nějakým způsobem upravoval. Hop,
A už je tam nemáme. Takže to je v podstatě to odstranit. Máme potom tady změna i měřítka. A pojďme se ještě podívat na, co se týče toho posunu. Pro dnešek je tady taková novinka, že v podstatě my, když jsme tady jeli posunout a chytli jsme třeba tady tu plochu, jo, tak teď můžeme měnit takhle. Ono to dříve nešlo v 18. Ještě ukážu tady z toho znova. Jaká je jedna věc, takhle ono totiž tady nativně, já to ještě vyhodím, udělám teď novou upravit, přímé úpravy, tak tady většinou nativně je zaškrtý automatický přechod. Já když tady kliknu na tu posun, tak on se takhle v 18 se to jenom takhle jakoby posouvalo celé. Teď v té 19 máme možnost vykliknout ten automatický přechod a hýbat vlastně jenom tady s velikostí tady. S velikostí třeba jenom téhle plošky. Takže můžeme změnit jenom z jedné strany například. Jo, myslím si, že to je posun zase o něco dopředu. A pojďme se ještě dneska, to je vlastně taková věc, která dřív nešla. Když už jsme tady, tak pojďme se ještě podívat. Pokud vidíte, že ty přímé úpravy toho dokážou hodně průměry posouvat, jo, odstraňovat, tak je ještě zajímavá věc třeba to otočení, kde právě my narazíme na ten trošku problém s tím bodem. Tak se pojďme podívat, jak ho přemístíme, což je právě při těch přímých úpravách důležité. Takže třeba my chceme tyhle ty packy otočit někam jinam. A zdá se na první pohled, když vybíráte ty plochy, že to je problém, ale jde to. Jo, tady třeba vyberu jednu plochu, druhou. Vidíte, že ten otáčecí bod mám někde, kde ho vůbec nechci. A to si právě ukážeme, že si to můžeme přemístit. Tak já vyberu. A tady ještě ty plošky. Ne, teď úplně si musím vybírat všechny. Myslím, že jo. Tak. A vidíme, že kdybychom to otáčeli tady, tak to by nám asi moc nepomohlo, ale my to chceme otočit někde úplně jinde. Tak právě tady proto slouží to vyhledat, ten bod, za který to budu chtít otáčet. Takže my třeba chceme tady v ose. Teď jsem na to kliknul, vlastně jsem změnil ten bod a můžu teď, vidíte, nádherně třeba takhle proti sobě bych to chtěl. Tady dám 90. Jo, vidíte, že to je docela flexibilní. Tady je díra mezi těma plochama. Prostě zůstalo to v podstatě tak, jak jsem chtěl. Paráda. To je ta jedna věc, který třeba ty uživatelé úplně nevědí, že prostě tady přesto vyhledat můžou změnit ten bod toho otáčení. Nebo pokud bod chceme té velikosti nebo přesunu od někud někam si to jakoby přesně naznačit. Druhá věc, na kterou nesmím zapomínat, že tohle je nativně vždycky zaškrtlý. A ještě jednou ukážu, kde mám ten posun. Tak vidíme, že se nám to posouvá celý. Pokud my bychom chtěli jenom tu plošku, je třeba tady automatický přechod odškrtnout. Tak je taková novinka 19. A může nám to v ledasčems pomoct. Tak to je asi tak, já si myslím, že na tomhle uložení ty přímé úpravy, že jsem tak ukázal všechno, co s těma přímýma úpravama jde. A vidíte, že tady třeba tenhle ten zrovna prvek,
který není nativně z inventoru, je nativně třeba z čehokoliv, z Revitu nebo dejme tomu z Katie, nebo tady v tomto případě z Plantu, tak můžeme dál upravovat, dál měnit rozměry, dodělávat samozřejmě díry, třeba dáme ty díry, tak ty dodělal kolega do toho SATu přímo, potom toho i exportoval, takže to můžeme, není problém. A vidíte, že i nějaké jako prvky otáčet, měnit velikosti, právě jdou tady přes ty přímé úpravy, a tak pro někoho to může být záchrana, a tady ty přímé úpravy je takový kouzelný tlačítko do kouzelního světa přímých úprav. Tak já doufám, že to budete třeba využívat a že dnešní tady ten webinář byl přínosný pro něco, že se vám ukázal, že opravdu je to použitelný a že se toho uživatele nemají bát to používat. Tak jo, děkuju za poslech a pokud byste měli nějaký další dotazy, ale myslím si, že ty přímé úpravy nejsou nějak, jsou poměrně intuitivní, tak bych poprosil na e-mail hajek@greytech.cz a tam mi pište pokud své náměty nebo právě ty dotazy. Tak přeji pěkný den a nashledanou a zase někdy na webináři o inventoru nebo se mnou i o obecným AutoCADu. Nashledanou.